Ahoj, já jsem Ondra. Čau, já jsem Bob. Tak co, jdem na to? Sedem si? Dobře. Co tě předlo k tomuhle sportu? Tak poprvé jsem volal v 8 letech, když jsem zahodil a fakt to změnilo můj život. Jak? Strašně mi to chytlo. Dokonce jsem přestal chodit do houslí, ale to se brzo provalilo, protože jsem prodal housle, abych měl na ježdění a to víš, žádný stadivárky to nebyly, takže ty prachy byly hnedka pryč. A co to rodiče? To víš, co jim to nelíbilo. Dokonce mi ještě vydal na léčení, ale nakonec se s tím smířili a teď mě podporují. A tím tak přemýšlím, tak vlastně všechny peníze jdou teďka do mě. A co si od toho slibuješ? Máš nějaký konkrétní cíl? Jo, chtěl bych udělat olympiádu. Až budou Bobby jednou olympijský sport, tak si myslím, že ten náskok, ten ty roky tréninku, ty se musí projet. Prostě si pojedu pro zlato. Myslíš, že je to reálný cíl? Já jsem o tom přesvědčený. Už teď směřuju trénink na olympiádu 2012. Co chceš dělat, až skončíš aktivní kariéru? Až s tím skončím, chtěl bych trénovat. Chtěl bych předat ty svoje zkušenosti. Chtěl bych pomoct tomu sportu. Pomoct ho rozvíjet tady u nás. Jsem byl malej. Jsem si myslel, ty vozíčky. Tahají takový malý trpaslíci. Ale teď už vím, že to není možné. Trpaslíci musí být mnohem větší. A my se teď půjdeme podívat, jak jezdíš. Teď? No. Tak jo. Pojdem. Dobrý den. Svému šest, jako vždycky. A jsi kde. Bube, jsi celý? Ale jo. Tyhle, ty vypadáš. Je to dobrý. Jo, půjde to? Jo. Už jak vypadáš, ukáž? Ty jo. Tak se bolí. Pálí. Zatáčkou už mám problémy dlouho, ale já se s ní poradím. Tak jo, to je všechno. A to je všechno. Můžeš to zahrát ještě jednou? Autokouša! Dobrý záběr by byl z hora ze střechy. Z hora ze střechy, jo. Z hora ze střechy, tam. Super. Co vrchní zásobovačka?
Dobrý. Já se radši močil. To je všechno. Žádný další poselství lidstvu. Rise and shine today. You know you got